Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře projektu SIPO. Naším dnešním tématem bude prostředí Google Classroom. Naším hostem je pan Petr Polívka, vítám vás, který vám zodpoví vaše otázky, které se na nás řítí z prostoru, protože přechod na online výuku způsobil další mohutné využívání tohoto prostředí. Takže máte-li nezodpovězené otázky, určitě na ně své odpovědi získáte a dozvíte se něco v závěru i o novinkách. Já vás vítám, pane Polívko, děkujeme ještě jednou, že jste přijal naše pozvání. Google Classroom, teď mohutně využívaný, prochází nějakými změnami, prochází změnou názvu. Mění se pro školy v tuto chvíli něco zásadního? Děkuji za pozvání. Ano, v tuto chvíli se mění název celého balíku, což je, že vlastně končí název Google G Suite a od teď se bude jmenovat Google Workspace. Je tam těch novinek docela dost. Pro učitele určitě se nemusí lekat. Není nic, co by jim někdo sebral, anebo to teďka aktuálně chtěl platit. Nadále zůstává to, že toto prostředí je pro školy zdarma. Dojde k změně vzhledu, ikon, ale i v prostředí. Prostředí bude teď možné například v chatu přímo používat dokumenty. V dokumentech bude možné odkazovat na konkrétní učitele, uživatele. Takže když budeme mít například dokument, který se váže k nějakému předmětu, tak můžeme rovnou do hlavičky dát jméno pedagoga, který bude mít jakoby vizitku v rámci Google prostředí. A aktuálně si Google od této platformy slibuje ještě víc než předtím, protože především Google Classroom, Google Meet v této době zažívá opravdu těžkou zkoušku. Hodně škol a institucí je na to připojeno, takže chtěli nějakým způsobem i navýšit určité možnosti a kapacity tohoto prostředí. Takže jsem ve stejném prostředí, pouze s jiným názvem a s jiným grafickým vlastně designem. Hodně učitelů vlastně využívá v rámci Google Classroom takzvané schůzky v Meetu. Můžeme k tomuto tématu si říct, jestli tam jsou některé věci, které se nějakým zásadním způsobem mění. Určitě řada učitelů využívá nahrávání schůzek a podobně. Jakým způsobem se bude Meet chovat teď? Tak Google Meet byl součástí aktuální aktivace, která byla, respektive kde byly přiřazeny prémiové funkce, které byly zdarma. Což znamená, že škola získává v rámci bezplatného užívání takzvanou verzi Basic, pak ještě má možnost Enterprise a tak dále. Tato funkce nahrávání a konference, videokonference pro více jak 250 uživatelů najednou byla dříve právě ve verzi té Enterprise, té prémiovější, ale z důvodu vlastně potíží s covidem Google zařadil tuto funkci i mezi tuto Basic. V té variantě Basic tato funkce skončí, respektive ona už skončila 30. září, ale Google o tuto funkci nechce připravit školy, takže i administrátoři teď vidí hlášku, že k té funkci vypnutí dochází, ale nemusí se bát. Do budoucna budou mít takzvané dočasné schůzky, což bude možnost nahrát tu online hodinu nebo ten Google Meet a dočasně ho používat 30 dní pro svoje potřeby. Uh-huh. A potom už se automaticky vymaže tato funkce. A do té doby, než toto nastane, tato funkce, než se implementuje, tak bude stále dostupný to klasické nahrávání tak, Google jak Meet, tak jak byli zvyklí. Takže nestane se, že by v jednom dni byli bez této možnosti. Google tím i trochu reaguje na to, že školy se to nahrávají opravdu hodně a trošku dochází kapacita, takže proto přistupuje potom k této verzi mít ty nahrávky takzvaně dočasně. Takže pročištění po těch 30 dnech, aby mohl vlastně se navýšit prostor a být nahrávány další a další, tak. Další hodiny. Je to z toho důvodu, aby školy tyto funkce si nemusely připlácet, ale zůstala jim tato možnost zachována. Mm-hmm. Řada učitelů využívá i vlastně v rámci Meetu stahování prezenčních listin a podobně. Mohl byste nám říct, jakým způsobem pro ty, kteří to ještě nedělali a využili by tuto možnost, se to dělá?
Možnosti jsou dvě. První využívaná je, že učitel si standardně udělá print screen obrazovky připojených žáků. Potom si to uloží jako jakýkoliv dokument nebo si to stáhne do počítače. A tato funkce není přímo integrována v Google Meet, i když věříme, že tam brzy bude, ale lze to nahradit vyloženě rozšířením prohlížeče Google Chrome, kde si v počítači stáhnete takzvanou aplikaci účast na Google Meet. Je to zdarma, je to rozšíření pro webový prohlížeč Google Chrome a zde si potom můžu vygenerovat tu prezenční listinu. Takže v momentě, kdy se pohybuju v rámci Google Classroom, využívám tyto funkce, určitě řada učitelů, kteří se posouvají ve svých dovednostech, by ráda i třeba dělila své skupiny, své třídy na skupiny v rámci online výuky. Je tato možnost vlastně v tomto prostředí, nebo plánuje se její zařazení do budoucna? Plánuje se, bude se to jmenovat Breakout a bude to fungovat přesně, jak říkáte, což je, že se ta třída respektive může celá dle rozdělit a mít dvě odlišné skupiny, kde ty skupiny komunikují mezi sebou. Učitel jako administrátor tedy může vstupovat do jednotlivých jakoby podmístností, do těch skupin, komunikovat nezávisle tedy, aby se ty skupiny mezi sebou rušily a pak je zase spojit do prostředí, které bude zase společné. Ten přechod mezi těmi skupinami bude možný? Bude možný, bude to záležet na administrátoru, co dovolí a co nedovolí. Tato funkce bude zatím implementována, ještě v tuto chvíli není. Takže uvidíme, co všechno nabídne živé prostředí v té variantě Basic. Chce to sledovat. Vzhledem k tomu, že se jedná o online prostředí, tak nové funkce můžou přibývat, dá se říct, denně. Já sám jsem v tuto chvíli se chtěl připojit na schůzku a všiml jsem si, že už nabízí po vzoru Microsoftu rozostřit prostředí za sebou, Google Meet přímo, kdy využívá pouze váš obraz a prostředí za vámi buď pouze rozostří, nebo se tam můžete něco definovat. Takže pokud jde online výuka vlastně z domu, tak není potřeba, aby nám viděli žáci takzvaně až do kuchyně, takže i tuhle tu možnost máme. Zmínil jste vlastně i Microsoft, určitě v rámci technologických společností bude docházet k nějakému i konkurenčnímu jako zápasení o to školní prostředí. Řada učitelů třeba uvidí lepší funkcionality v tom nebo v tom prostředí. Je za vás na místě zmatečně třeba přecházet z jedné platformy na druhou nebo využívat jich více? Jak se vy na to díváte? Určitě bych si ucelil, co k čemu si použít. Google respektive Classroom, není říká Workspace, nabízí možnosti dokumentů také, stejně jako Microsoft. Výborné je to, že se opět pracuje v online prostředí. Takže když máme žáka, který mu půjčuje notebook maminka, respektive se na jednom notebooku můžou vystřídat i třeba dvě, tři děti, tak je vhodné používat Google Classroom, zadávat výuku přímo v těchto dokumentech, aby ten žák zmateně nepřebíhal z Wordu do Google Docs a zpátky, bylo by to pro něj zbytečně obtížné. Pokud škola využívá jak Google platformu pro online výuku a dokumenty v rámci Microsoftu, je to jejich volba, ale rozhodně bych nedoporučoval zbytečně přebíhat z jedné online výuky do druhé. Je to z toho důvodu, že samozřejmě to konkurence a z konkurence vždycky těží zákazník. Takže i když vidíme, že třeba nyní Google zařazuje takzvané ty breakouty, to rozdělení ty skupinové práce, tak samozřejmě na to reaguje Microsoft a udělá to také. Doteď Microsoft měl rozostřené prostředí za sebou, Google zjistil, že to je funkce, která je vyžadovaná, tak ji tam implementoval. Takže díky tomuhle souboji mezi nimi bude docházet k nahrazování funkcí stejně jako má konkurence. Takže rozhodně bych to nedělal. Takže to, na co jsme zvyklí pracovat a spíše sledovat ty rozšiřující funkce a využít je maximálně pro svůj prospěch. Přesná. Já bych se ještě vrátila k mýtu. Řada dětí nemá k dispozici notebook nebo ani pevný počítač a pracují, byť to není úplně pro ně příjemné, třeba na mobilním telefonu. Tady je určité riziko v momentě, kdy vlastně přistoupí z telefonu do té místnosti, aby nemuselo platit. Vlastně ono se to chová údajně jako telefonický hovor. Jak zabezpečit vlastně toto, abychom
bychom žákům nepřidělali a spíše jejich rodičům zbytečné starosti. Lze toto vyrušit, toto možnost, na bázi administrátorské konzole Google, do které má přístup administrátor, který zřizoval tu aktivaci Google prostředí a může tam přímo uživatelům definovat nejenom jejich funkce, nebo respektive jejich možnosti, co tam mohou vlastně v rámci Google vytvářet, co mohou spravovat, co mohou mazat, tak i v rámci Google Meet mohou nastavovat určité zásady, co v té schůzce je a není možné. Takže je možné tuto možnost vyrušit, aby se to tomu dítěti nestalo. Doporučuji stáhnout aplikaci do chytrého telefonu přímo Google Meet nebo Google Classroom z Google Play naprosto zdarma. Přihlásí se pod svým účtem a může využívat veškeré výhody této platformy mobilní telefon. V tu chvíli se to chová, jako kdyby přistoupila přes notebook. Přesně tak. Výborně. My jsme si furt ještě slíbili, že se dotkneme některých novinek, jak je to třeba s docházkou, hlasováním a podobně. To jsou některé novinky, které Google také chystá údajně. Mm-hmm. Můžete k těmto novinkám něco v závěru nám povědět? Určitě. Google Meet aktuálně implementoval přímo virtuální tabuli, která se jmenuje Jamboard. A uvidíme ji pouze rozklikem zase třech teček, kde máme možnost nejenom si otevřít tabuli, ale například změnit rozvržení dlaždic, aby jsme viděli jenom konkrétního žáka nebo ten, který mluví. Takže v momentě, kdy se některá škola v tuto chvíli rozhoduje možná ještě o tom, že zvolí tuto platformu, mohli byste shrnout takové ty základní body, jak by to ta příprava, instalace a základní pravidla pro využívání Google Classroom mohlo probíhat? Určitě. První, co by ta škola měla udělat, je zažádat si o licenci, kterou dostává zdarma. Je možné, že si Google vyžádá zřizovací listinu a tak dále, aby se opravdu ověřil, že se jedná o školu. Je zajímavé, že tuto možnost má například i základní umělecká škola, která je paradoxně třeba v Americe už braná mezi střední školy a vyšší odborné vzdělání a tak dále. Takže i základní umělecké školy mají tuto možnost, nemusí to jenom základní škola. A jakmile získají aktivaci, získají možnost přihlášení do administrátorského prostředí, kde jsou schopni si definovat uživatele, jak pedagogy, tak žáky. Klidně bych zatím začal s pár uživateli na úrovni učitelů, aby si mohli zkusit využít aplikace, založit třídu, provést meeting přes Google Meet a teprve potom rozšířili možnosti o žáky. Opět je zde možnost, pokud budu se chtít ze žáky připojit přes Google Meet, mám založenou třídu, ale v ní ještě nemám nastavené žáky, tak odkaz, který nám to vygeneruje, můžu jednoduše nakopírovat a poslat žákům mailem nebo jakýmkoliv další možností. A jsme schopni se spolu připojit, takže není vyloženě nutné hned základu mít přímo v té administrátorské konzoli veškeré uživatelské účty dětí. Co je ještě zajímavé pro tu školu je, že do budoucna může těch možností využít daleko více. Například Google má možnost tablety, které používají třeba školy s prostředím Android, zařadit pod MDM zprávu této konzole a hromadně například rozesílat aplikace, které můžou využít v rámci výuky. A i pokud budeme se bavit o distanční výuce a budeme chtít učit třeba takovýto tablet žákovi domů, tak nad ním máme vzdálenou zprávu a jsme schopni ho zabezpečit tak, aby byl využit pouze pro výuku. A i třeba dohledat v případě ztráty a podobně? Přesně tak, jsme schopni ho i dohledat. Takže i zpráva mobilních učeben v podstatě, takže využitelnost i potom v rámci prezenční výuky, kdy se mobilní učebny používají. Určitě, jakmile se vrátíme z distanční výuky zpět do klasické, tak jsme schopni ty tablety dál používat s aplikacemi, které administrátor povolil a respektive i nepovolil.
Děkuji moc. Takže v tuto chvíli my panu Polívkovi poděkujeme za užitečné rady, za novinky z prostředí Google Classroom. Určitě připomeneme možnost využití rad a pomoci našich krajských ICT metodiků v kabinetech, které jsou realizovány v rámci projektu SIPO. Děkujeme pro tuto chvíli za pozornost, budeme se těšit u dalších webinářů na viděnou a další informace najdete pod videem nebo na stránkách projektu SIPO. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou.